Čau ty lidi, tak zdravím všechny fanoušky fitka, cvičení a těch, co chcou fakt sobě na sobě zamáká a udělat nějaký progres. Zvednou bicáky, tricáky a tak dále. Mně se to podařilo do jisté míry. Za 2 roky jsem udělal celkem slušný progres. A tím bych vám chtěl potom ukázat pár mých triků. Tak se nezapomeňte dívat. Čaute.